Je, kdo pak je to zpátky? No, ne tak úplně, jak si můžete všimnout, jsem v Pet Simulátoru X, protože se mi stala, jo, jedna věc. Když půjdu do Pet Simulátoru 99, tak bohužel mám ban. Jo, lidi, dostal jsem ban. Za to jsem dostal ban od Big Games, takže tady to můžeme líbnout, tam se v životě už asi nikdy nepodíváme. Ne, kecám, měli bychom se tam normálně podívat za nějaký 3 dny, takže skočíme zpátky do Pet Simulátoru X a pojďme si trošku popovídat, co se vlastně stalo. Tyjo, sakra, je tady stánek, co tady prodávají, už jsem tady dlouho nebyl. To asi nikdo nechce, pejska možná, jo, ten byl eventový, mohli bychom si koupit stejně moc diamantů. Tady si máme jít do školky někoho vyzvednout, tyjo, tady, ta hra se tady vůbec nelaguje. Ta hra si vůbec nelaguje, to je neuvěřitelný prostě. Učí Pet Simulator 99, ale ta hra nemá prostě žádný lagy. Přijdu dneska ráno, protože to nemám pušenou celou noc, protože vím, že jsem maximální smůla, nic mi prostě nepadá. Tak normálně si zapnu Pet Simulator 99 a vyskočila to tam chyba, kterou jste prostě viděli. Tak sakra, co se děje? Kouknu na Discord a... A R se mi píše, čau, máš ban? What? Píše mi to samý, tu stejnou hlášku, kterou jste před chvilkou viděli, 267 chyba prostě. No a bude je to jenom na 3 dny, takže za 3 dny bych se mohl vrátit do Pet Simulátoru 99. Ale proč to vlastně vzniklo? Je tady určitě si pamatujete tohleto video, pokud vás nebaví Pet Simulátor 99, tak jo, ty pety prodejte. Tohle je vlastně teoretický jediný důkaz, že v uvozovkách jsem udělal, jak oni to popisují, cross trade. Já jsem se jich přímo na to neptal, celkem je to jedno, ale tohle je asi jediný důkaz, že jsem měl cross trade, prodal jsem svoji tuhletu Titanic, mlhovku, duhovku, kdo si z vás pamatuje, určitě tam dejte lajčík a vlastně jsem tady udělal RSAMIKový reklamu, který to vlastně vykopuje. Tyjo, v té době stály diamanty 65. No, docela to jde dolů prostě, no, jde to hodně dolů, to jde. Takže tohle je vlastně jediný důkaz, který existoval a že jsem tak důležitý prostě pro nějaký lidi, se s ním prostě zabývají. Že jsem tady vlastně prodal svýho Titanica za 69 diamantů. To je vlastně celý důkaz, že jsem někdy možná něco udělal a že jsem možná za to dostal někdy reální peníze. Takže tohle to jim stačilo jenom na to, abych já dostal ban na 3 dny, že jsem prostě udělal obchod s RSAMIKem. Je úplně jedno, jestli jsem mu toho Titanica půjčil, nebo jsem ho doopravdy prodal, to z toho prostě nikdo nemůže vyčíst. Za druhý, je to Titanic, který jsem si teoreticky vlastně koupil. Takže jsem si koupil od Big Games Titanica, za který jsem utratil nějaký peníze a je teoreticky úplně na mě, nejsem žádný právník. Kdy ho prodám a jestli z toho budu mít víc peněz nebo méně prostě. Teoreticky, jo? Moc se v tom nevyznám, oni nikde favko nemají, berou to jako cross trading, Big Games sami udělali hodně špatných věcí, prodávají například ty plyšáky, což bylo normálně standardně zakázaný, udělali ETFka, který prodávali, dobrý, ale jako dobrý. Jo, to nebudeme řešit, takže jenom kvůli tomuhle jsem dostal ban na 3 dny. Jestli si ho zasloužím, já si o tom myslím asi svý, vy mi klidně do komentářů napište, jestli je to oprávněný nebo ne, jako fakt mě to zajímá. Já vám tady svůj názor na to sdělat nebudu, ale asi víte, co si prostě myslím. Takže to je proč jsem já dostal ban na 3 dny. No jak to vlastně probíhá? Přijde moderátor od Big Games a prostě vám dá ban, ale je dobrý, že to přijdou jakoby oznámit. Mě to teda nikdo neoznámil, oznámil to jen tady RSAMIKovi, jestli byl zamávaný za cross trading, prostě OK, jo. Protože jsem to schytal já, dobrý, o tom můžeme sice polemizovat, OK, proč ne? A jak on tady píše, prostě je to za cross trading a že má štěstí prostě, že to je jenom na 3 dny, že to je poprvý. Samozřejmě, když to bude podruhý nebo někdo takovýho, takže budete mít za to permaban, jo, už se nikdy do té hry nedostanete, OK, jedete dál. Tady sám prozrazuje, že to je z YouTube videa, to je z toho YouTube videa, který byste samozřejmě viděli. To je to moje videíčko, na který oni se podívali, usoudili, že já jsem z toho prodal nějakýho Titanica za nějaký peníze, OK. A to, že neumějí česky, tak jsou docela předvídaví. Ten dude, co to udělal s ním, ten to má taky na 3 dny. Ten dude jsem prej já, ale mě to nikdo nepřišel oznámit. Jakoby, no. Takže já jsem na podporu Big Games jakoby nepsal, protože asi je to úplně zbytečný. To, jako, je to jejich teoretický hra, jejich pravidla, které oni sami porušují, protože oni spadají teoreticky pod Roblox, měli by se řídit pravidlama Robloxu, jo. Takže pokud oni dělají podpásovky, tak pak se nemůžou divit, že ty podpásovky dělají i hráči, kteří hrajou prostě jejich hru, ale to je úplně na jinačí příběh.
Plus, co je tady jakoby z toho zajímavého, to mě tady pobavilo, že zabamovali půlku Filipín prostě, takže filipínský kluci už tam asi moc nebudou, že moc slaninek z Filipín tam asi nebude, a že ty dělali jakoby crosstrady na to, nadělali na TikToku. Plus, co on tam jakoby sám říká, takže vy musíte mít přímo důkaz, že jste tohleto udělali. Takže nějaká nahrávka nebo prostě něco takového, kde vás prostě usvědčujou, i když tady u mě prostě nikomu půjčím Titanica, jo. A jako jak oni zjistí, že to je cross trading, jo, prostě. Co ten člověk pak s tím Titanicem udělá, jestli jsem mu dal za 69 diamantů, jo, jsem na hlavu možná, ale jo, tak prostě to tak bylo. Takže půlku Filipín jsou teďka zabanovaný chudáci, jakoby, no. Pak proč má takhle ten ruský nick, protože jsem na ruský, jakoby, Discord tam banoval další lidi. Kluci se ho tady ptali, jakoby, kolik za to dostávají třeba, jakoby, peněz, nebo jestli mají zdarma, jakoby, různý výhody do hry. A že to dělá jakoby hobíčko, že v reálném životě má jakoby trošku jakoby lepší práci, líp placenou, že nedostane žádný Game Passy, všechno si sám vlastně kupoval, že star kreatoři prostě mají lepší výhody než jakoby tyhle ty lidi, co to pro ně dělají jakoby z lásky. Jak on tady píše, tady to sami vidíte, že oni si kupují úplně všechno sami, že jakoby partneři toho mají prostě víc než tyhle ty lidi, co se vlastně teoreticky starají o komunitu. Na jednu stranu se to dá jakoby pochopit, protože oni tý hře dělají jakoby reklamu a tak dále. Tohle to jsou takový, ty dělají tu špinavou práci, ale tak jako mohli by možná být za to víc jakoby ohodnocený. Dokážu si představit, že by třeba mohli dostávat, jakoby dostávají partneři nějaký jakoby ty exkluzivní vajíčka. Myslím, že by to byla celkem dobrá odměna. Tady se lidi prostě ptali, že za skriptování je 100% ban, to pořád platí samozřejmě. Pak se tady ptali, jestli autoklikr je banovatelný nebo ne. Tady psal, že autoklikr je OK a Tinitask je taky OK, že on sám používá Tinitask, když převádí třeba 5000 klíčů. Takže se nemusíte bát používat autoklikr nebo Tinitasky. Prostě neodpověděl už na makra, to se ho tady kluci potom ptali, ale na makro už on neodpověděl, jestli je zakázaný nebo ne, ale typoval bych, že to bude spadnout do stejné kategorie, protože ty Tinitask si taky dokážete teoreticky jakoby naprogramovat a makra prostě jsou o něco lepší, takže 100% dostanete, když budete používat jakoby různý skripty, ty dostanete 100% ban, ale musí vás někdo u toho nachytat, prostě musí vás u toho někdy vidět a jak tady sám píše, autoklikr je úplně v pohodě, ty Tinitasky jsou taky v pohodě. Takže to je jenom, abyste byli prostě ve obraze, co se teďka děje. Od Robloxu už jsem měl jeden ban, myslím. A teď jsem dostal přímo od Big Games, takže myslím, že mám splněno. Kdyby tady byly nějaký achievementy, jako jsou na Steamu, takže jako já bych jako mohl si nazbírat hodně achievementů prostě za splněných jakoby věcí. Fly Emirates, to byl hrozně dobrý předmět zadarmo. Myslím, že to je nějaký Wimbledonský, můžete přijít k nám na Discord a myslím, že Kamu tam dával, že jsou nový Wimbledonský nebo prostě nějaký tyhle ty tenisový předměty zároveň. To je docela dobře, tam zastavte, pokud si je chcete získat. A to je asi všechno z tohle dobrýčka, tak já počkám ty 3 dny. No uvidíme, jestli mě budou chtít, abych se ještě někdy přihlásil do té hry, uvidíme, jestli fakt je to na ty 3 dny, anebo je to totální permaban. Kdybych měl totální permaban, tak mě tam bude samozřejmě štvát, co jsme tam měli dráčka, toho duháčka a barunky toho zlatáčka, protože ty byly přímo otevřený námi a to jsou asi jediný 2 pety, ty hugeové, které by mě štvaly, že jsem na ně přišel, jinak všechno ostatní si můžete koupit, anebo vám to třeba na těch eventech napadá, i když já UV kočka vůbec, ale vůbec nic jako. Každý mu padá, mně nepadala. Teď vám můžu říct, že 3 dny mi žádná UV kočka nespadne. To je prostě daný od Big Games. Tak jo lidi, to bylo všechno z toho videíčka a my se uvidíme samozřejmě někdy příště 100% u Pet Simulatoru 99. Za chvilku tam jsem. Čau.